už je, když jsem začínal jako varháník, tak jsem poslouchal, a už je to opravdu hodně dávno, protože to byla paní řečnice a nebyly počítače, nebyly nic a ona měla velmi chříkovně vtipně na takové kartičky a tam měla napsáno svobodný mládenec nebo dobrovolný hasič a tohleto. A pěkně takovou panelovou řeč si to vždycky tak jako sesumírovala, opravila si jméno příjmení a to. A já jsem za těma varhanama tak jako klímal, protože nebudu pořád poslouchat, že zdvořil tuto. A teď tam jako poslouchám a tak to poslouchám a tak čekám, až začnu ten pojem, pak řeknu něco k pojmu, když dovolíte, Vítku. Tak a najednou v té obřadní slyším třetí hovno. A teď takový to šustění těch lístků, říkat snad spím, snad bdím, zlej sen, že jo. Třetí hovno, říkat tak tady už se něco děje, tady už se něco děje. Tak jo, šustění teď ty, a teď to úlevnej zek. A třetí hovnoučka už se nedočkala. Dva musíče. Přijeli jsme tam, naprosto všechno v pořádku, včas. Problém byl ten, že nás tam čekali ty dva další nosiči a jeden byl dobrovolný hasič, který byl evidentně podnapilej a sekundoval mu totálně ožralý hrobník. Teď jsme tam, jako já jsem tam přijel a protože už ani dřív, proto byly máry, že koňský povoz přijel brana hřbitova a dál už se raket nesla, tak proto, i když jako auto je něco jiného, ale aby ten volaj nekapal na tu posvátnou půdu skropenou, teď to není bez slzama a smutkem, tak to auto venku a tu rakev jsme nesli. No vážení, ty dva, co jsme se motali, jsme byli my dva a ty borci normálně tak jako pasují to tam jako nesli. To. Říkal dobrý, dobrý a ty to bylo v tichu, protože nebyla kapela, nebyla smutná. Byl to totálně úsporný pohřeb, ale já jsem si stál zase. Byli jsme krásně my dva ustrojený, oni skoro taky. Ty jsme tam položili tu rakev. A zkrátka stane se to, a to je černá můra, protože nám se to stalo. Přes tý, jako ta horlivost a to. Zkrátka, jak jsme tu rakev spouštěli, tak se to vysmeklo z těch popruhů. Někdy se to fakt stát může, protože ta hrobka a takový. Zkrátka to sjelo a teď to víko se odlouplo nebo jako odkrylo. Můžu vám říct, že tu chvíli nehrála kapela, letadlo neletělo, hudba nebyla žádná, nic, ticho, to i ptáci přestali zpívat a ticho, šílený ticho. A teď v tu chvíli jsem vůbec nevěděl, co dělat. Do dneška si pamatuju, že jsem se třás, na ty chlapy jsem se ani nedíval a najednou, že tam vlastně šest pozůstalých, tam se někde ozvalo. Klidněji, tak nechte, stejně ji nikdo neměl rád.